Ano, večer ubíhá, upadá 10-kilový tenistry. Pojď, píše, že jim 25 let, ale radši to mohu říkat na hlas. Letos závodí třetí sezónu. Úspěchy TFA, píše, že jsem se ještě nezmazačila a zatím všechno doběhla. Konečně vládí výkladně TFA, kou, pět, florda, organizační divadlo a kou, kou. Pojď, Veru, pojď, naber! Asi na tom něco bude. Je to asi vyrobila, že ráda hraží, toče, ale to se stará. Prostě holka nám dává. A teď doufám, že tahle informace je do toho správně uší. Mám tady takovou poznámku, že běží v mančiných botách o dvě čísla menší, protože jsem svoje nevzalá trubka. Tak Verču, podpoříme. Zaber, pojď, pojď! Jed, pojď, zaber! A na Brokboxu máme poloviční porci úderů než chlapky, takže 30 úderů. Zaber, pojď, pojď! Pojď, Pološta, stačí to, super, super, super.